dámy a pánové, vítáme vás ve vlaku Eurocity číslo 115 Krakovia ze stanice Praha hlavní nádraží do stanice Krakův Blumy. Tento vlak zastavuje ve stanici Praha Liben, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Ústí nad Orlicí město, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svitov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Zepřitovice, Čechovice a Osvědčin. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete ve vlaku Větku Moci, nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Stanice Praha pravidelný příjezd 10 hodin 30 minut. Ladies and gentlemen, welcome on board the Eurocity train 115 Cracovia from Praha hlavní nádraží to Krakov. This train will stop at Praha Liben, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Ústí nad Orlicí město, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Zepřitovice, Čechovice, Dědice and Osvědčín. For further details, please see the train guide. We wish you a pleasant journey. The next stop is Praha Liben. The scheduled arrival is at 10:30 a.m. Ladies and gentlemen, we are approaching the station Praha Liben. Thank you.
Dámy a pánové, příští stanice Kolín, pravidelný příjezd v 11 hodin 1 minutu. Ladies and gentlemen, the next stop is Kolín. The scheduled arrival is at 11:01 a.m.
Jako já vlastně nevím, kam do Ostravy stát, pane komisí, jo? To fakt to nejde. Tam teda sednou přesunu. Nerozumím. Jestli tam teda jako sednou přesunu, tak si to teda budu muset doplatit. Tak je do dvojky, jo? Tak já to nerozumím. Takže si to teda doplatit, teda nevím, jak si tam stravit, jako sednou přesunu. Až do Ostravy, jo? Jo, protože já budu až do Ostravy to přítač. Thank you.
Dámy a pánové, následuje stanice Kolín. Ladies and gentlemen, we are approaching the station Kolín. Dámy a pánové, příští stanice Pardubice hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 11 hodin 21 minutu. Ladies and gentlemen, the next stop is Pardubice hlavní nádraží. The scheduled arrival is at 11:21 a.m. Thank you.
dámy a pánové, následuje stanice Pardubice nad Nilovou. Ladies and gentlemen, we are approaching the station Pardubice nad Nilovou.
115 Krakovia ze stanice Praha Nádraží do stanice Krakov Lublin. Tento vlak zastavuje ve stanici Ústí na ulici Město, Česká Křemová, Zátěch na Moravě, Olomouc Levé Nádraží, Stanice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava na Nádraží, Kolín, Zepřitovice, Čechovice, Vysice a Ostrovice. Vyšší informace Ladies and gentlemen, welcome on board the EuroCity train 115 Cracovia from Praha for Nádraží in Krakow. This train will stop at Ústí nad Orlicí, Město, Česká Křemová, Zátěch na Moravě, Olomouc, Hlavní Nádraží, Vranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní Nádraží, For further details, please see the traffic guide. We wish you a pleasant journey. The next stop is Ústí nad Orlicí, Město. The scheduled arrival is at 11:51 now.
dámy a pánové, následuje stanice Ústí nad Orlicí město. Ladies and gentlemen, we are approaching the station Ústí nad Orlicí město. Dámy a pánové, příští stanice Česká Třebová, pravidelný příjezd ve 12:00. Ladies and gentlemen, the next stop is Česká Třebová. For your understanding, the scheduled arrival is at 12:00 p.m. Thank you.
dámy a pánové, následuje stanice Česká Třebová. Ladies and gentlemen, we are approaching the station Česká Třebová. To takhle právě jako se jim to líbí, že jako lidi točí jako z posledního vagónu tu traťa. Ale já jsem viděl spíš lokomotivy. Jo, ty jsou taky, ale pro ty, co se nedostanou do mašiny, tak to točí takhle. A jako má to docela úspěch, tak se točím dál. Dámy a pánové, příští stanice Zábřeh na Moravě, pravidelný příjezd 11:22. Ladies and gentlemen, the next stop is Zábřeh na Moravě. The scheduled arrival is at 12:22 p.m. Thank you.
Takže chodím nakonec vlaku, tady před zábřenem. Jo, to nejste sama. Taky když to vlastně stoupnu tady dozadu, natáčím si to. No a tak a mě se taky nechce chodit tak daleko po nástupišti, ale já si myslím, že dneska je to dlouhý, takže uvidíme, no, jak zastaví, ale to je parádička. No už jenom u oborníka. Ale je pravda, že ten pohled strojvedoucím závidím teda vždycky. To je to, stojí to za to. Pokud to někoho nesrazí, to pak jako není vždycky to je on. A tady prej, tady jak je to, jak se to tam jmenuje, ta vesnička, Lupěné. No. No, tak tam prej teďka v krátce urádí. A to vejko mi vypadla. Dobrý, máte pěkno. Vejko mi vypadla. To budete promítat někde na školení. Dámy a pánové, příští stanice Olomouc hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 12 hodin 44 minuty. Ladies and gentlemen, the next stop is Olomouc hlavní nádraží. The scheduled arrival is at 12:44 p.m.
Ladies and gentlemen, we are approaching the station. Animals will come. Dámy a pánové, vítáme vás ve vlaku Eurocity číslo 115 Krakovia ze stanice Praha hlavní nádraží do stanice Krakův Bluhy. Tento vlak zastavíme ve stanici Hranice na Moravě, Ostrava Slinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Zepřidovice, Čechovice, Jezice a Osvědčení.
Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete ve vlakových průvodcích, nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Hranice na Moravě, pravidelný příjezd ve 13 hodin 15 minut. Ladies and gentlemen, welcome on board the EuroCity train 115 Cracovia from Praha Plamina Dražiny to Krakow. This train will stop at Hranice na Moravě, Ostrava, Svinov, Ostrava, Plamina Dražiny, Rovnil, Zebřidovice, Čechovice, Dědice and Osvěč. For further details, please see the train guide. We wish you a pleasant journey. The next stop is Hranice na Moravě. The scheduled arrival is at 1:15 p.m.
Vyjezdili stanice i hranice na Moravě. Ladies and gentlemen, we are approaching the station Hranice na Moravě. Dámy a pánové, příští stanice Ostrava Svinov, pravidelný příjezd ve 13:40. Ladies and gentlemen, the next stop is Ostrava Svinov. The scheduled arrival is at 1:14 p.m.
dámy a pánové, příští stanice Ostrava hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 13 hodin 48 minut. Ladies and gentlemen, the next stop is Ostrava hlavní nádraží. The scheduled arrival is at 1:48 p.m. Ladies and gentlemen, we are approaching the station Ostrava Hlavní nádraží.